jsem Šivrinka, dneska jsem Šivrinko z Minecraftu a dneska lidi tady mám další escape z vězení. Ano, dneska zase budeme utíkat z vězení, je to tady zase. Jenže dneska tady nejsem sám, dneska mám tady s sebou takovýho prostě jak to říct, slavného youtubera Simona. Víte, vedle mě takový šťastný, takovýhle zelený prostě angličan, tak jako jsem si pozval prostě youtubera, no. Ja, ja, I'm the good. No, dobré, som to ja, to sa dobré. Ja pre teďko říkám, Angličan a mluví německy. Jo, pe, to úplně totálně sedí. Nicméně lidi, dneska tady máme další Escape from Prison. Simon tady lítá? To vím, skoč. A jo? To je brain. To wow. A čo ma ešte viacej desilo, keď sa pozrieš takto tuto dole, tak tam sú nejaké také bodky a bojím sa to. Jaký tečničky tam sú. No, máme tady dneska Escape from End Prison, takže dneska budeme utíkať z endovského priznu, ktorý vypadá opravdu super vec, co som videl nejaký fotečky. Co to je? Jenom sem button. To je iba tak, ako. A vedete, že to nedělá nic, já v to aspoň budu doufat, že to nic teda nedělá. No, za chvíličku už budeme utíkat z vězení lidi, já doufám, že se bude veliko líbit, protože ty já jsem to poprvé, co utíkám z vězení a kdy v podstatě utíkám s někým jiným z vězení, takže... Jo, je to premiéra, oho. Ano, to premiéra. Ty jsem to hodně zvědavý, jak to dneska dopadne, jestli, no, se svým modem to dopadne vždycky, takže to nevždycky dopadne. Počúvaj, naše puzzly byly vždy nejlepší, dobré, no. Nikdo nikdy nemal nervy v komentároch, to si pamětaj. Ironie, jednak by the way. Dobré, veď oni to spoznajú, dobré, no, pôjde. No, takže jednoduše, než sem to vrhnul, pokud tady bude 800 lajků, bude to vaše paráda a natočíme další Simon, se Simonem další takovýhle videjko, jo? Berte na to jet, jdem se to vrhnout, dej tam ten start a jdem na to, okej! Já jsem dobře stal. No, dobré. Čestka, okej, okay, rozumím, čest. Počkej, proč se objeví čest, když to otevřeme? Počkej, pod tím je čestá, máme rád, vidíš, to je brain, to začíná. Pod tím je čestá? Okej, okay, tak dobře. Počkej, čo tak skúsiť? Proč si tam vždycky ukáže, jako co to je? Aby to bolo pre takých tupcov, ako sme my, že aha, toto je prostě. Já si taky říkám, sakra, teď prostě máme ledničku. Když na to nejdeš, tak prostě fridž, lednička. Ale môj, počkej, môj nápad je, čo keby sme to stlačili prostě naraz. Okej, 3, 2, 1. Ne, pro hora. Dobře, 3, 2, 1, teď. Dobre, to nefungovalo. Bej, door. Je to divný, jak ti to ukazuje prostě vždycky, co to je. To vidím. Co máš? Oh, OK. Tak možno nevidím. Čest. Kam to je divný, jak ti to prostě ukazuje ty věci. A počkej, co s tím za... Toilet. Kámo, co? To je podle mě pro úplných tupců. Kámo. Ano, čo si, proč si, na čo si? Aha, vlastně posteli skákajúca. Jak to, že to... Oh, tak počkej, no, zkus tam doskočit. Ono sa od nejakej verzie sa dá na posteli skákať. Počkej, ale to mi nikto nepovedal, že to je parkour mapa, lebo to my nevieme. To není parkour mapa. Sem tam! Prečo mám taký pocit, že my povieme, že neviem puzzle mapy, my nevieme parkour mapy, no dík! Ok, počkej, ja si poviem, co zde vôbec máme. Hele, to bude nejaký budíšty, kam. Oh wow, you are cool, you know why, because you found me. A nic tam není, jen prostě... Debil. Ano, přesně tak, nic tam, kámo, nic tam prostě není. Aha, tak počkej, můj jediný nápad, který jsem našel, byl nefunkční, hej? Já mám, ne. Boj se tamhle, tam se to otevřelo. Nahoře. A tam to nebylo, vše? Tam je button, takže musíme se přeskočit tam. Woo! To už musí. Hej? No, never, funguje to, paráda, jdeme dál. Počkej, to je jiný blok nějaký to. To sa bojím. Ne! Ja som vedel prečo. Tak a skočím dole, keď vieš, aby ti nebolo lúto, že nedávam ťa tam predsať samého. Okej, a všetky to sú tie tečky, jak sme videli. Počkaj, tak jeden. Počkaj, to asi nemôžem, že? Ja neviem, ty si zdával survival, nebo ne? Nie. Ale dnešie mi tu ide všetko. Ja nic nemôžu ničiť, jo? Ja? No... počkaj, iba rýchlo robíme toto, že vlastne toto tu bolo celú dobu. Aha, neurobíme, lebo kreatív ti... Počkej, no. Apej, I guess you're stuck. Počkej, dej si adventure mode. To je lepší. Á, no, zabudol som. Pohode, dobré.
Ale divný jako, že to, že jako, je, by the way, tady s tím hodím, že Simon měl teda jako survival, je to možný, že jsme se připojili na sebe a on měl survival, jo, takže možný, že to byl takový debug trošičku, ale osobně teda vůbec jako teďko nevím, co s tím sakra jako máme dělat teďko. Tak co jsi udělal? Já jsem klikl na cedulku. Aha. To je brain toto, klikám na všetko. Do you know what comes before stone? Kam ses to dostal? Pre-stone. Kam ses to dostal? Toto. What the fuck? Ale to je úplne zbytočná cedulka, že vieš čo je pred stone-om? Pred stone. Aha, dobře, takže pred stone jakoby v podstatě, what? OK, dobře, a co máme tady? Tady máme... Simone? Počkej, už tam idem. Je! Co? Ne, to jsem byl asi já, ale... No to jsi byl ty, protože koukej, kam jsem se až dostal. Jako, to bych asi neměl, no, takže jednoduše. No, to asi ne. Debo all s... Mám takovej dojem, že to bude dávat nějaký město. Jméno nebo slovo. Co ty myslíš? Nie. Máš tam jednu... Jedinou... No, já vím, no, ale tak co jiný, aby to bylo tak dál SS chápeš, jako presne, nějaký nácek, nebo co? Podal jsem peknou blbost, jedno jediné auto máš, hej? Ani auto nefunguje. Dobré, toto je pretupcov, jako jsme my, čiže to vůbec nebudeme nic s tím společné. A ani ty věci, jako ty cedulky nefungují, protože... Něco tady prostě nehraje, hej? Co to sakra jako bude? To nepomohlo, ale... to nemělo být, jakože by mělo pomozej. My nemůžeme... Nedá se někdy píska, keď po něčo... Alebo pozri, vieš, ono je tu tak divno, je to tu... Je to tady tak divně, no. A ještě vysoko, vieš, tak hnusno, že pojď si skákat, nebo jedině si říkám, že jestli já nemám jít teda momentálně teda dolů a kliknout to a schválit, co tam bude nahoře, hej? No, to zkus. Ale tak počkej, já schválit. To je jako originál mapa Predwolf, toto robené? Nevím. Zkus to. Ne, ještě, musíš klikat. Musím klikat? Ale budíme se, víme se, jdem dolů. Dobře. Tak, prajdi sám, abys viděl. Krásně si to řekl. Bože můj, ok, tak jo. Schválně, co tam bude? Může, jedem. Dobré, jsem tu, jsem tady. Ok. Jo, tak. Are you missing something? Click here. Halt. Something, ale someone. No, prej, halt, give me the correct item, and I shall let you pass. It has to be something good, though. Prej, tam... Já mám emerald. Máš emerald? Odkud? No, já jsem si ukradl z prvej části. Tam byl někde emerald? A teraz se jdem proletit já. No, chod dolů! Ne. Počkej! Co? Něco mi napadlo. Co? Podolu. Já se teďko zvědět, co to sakra, jako co to zase napadlo, hej, co to bude. Pověď si zkrátky. Stone, slab. Soul, sand. Jo. Diamond, block. Ok, takže počkej. Moje, takže jednička... To je, jak se volá? Redstone lamp. Redstone, takže RL. Jdem hore. Ne. Abo ty choď hore. Dobře. Ne, boha! Chod tam. Jaj, dobře, tak jo, hele, můžem. Ne, já ještě tím dál, dobře. Pojď. Redstone lamp je prvá, hej. Takže RL. Reset najprv. Jo, dobře, dávám reset, ok, a ještě prvně. RL. Ano, potom je SS. Aha. DB. DB tady, ok. NB, notebook, že by. Ok. SS. Ještě. A potom to poslední Liu, nevím jaký to je, to může být, já nevím, aký to je Liu. No hej, poslední, počkej, ale prostě druhé musí být L. A já nevím, či je prvé, Prius? OL. Tak je ještě někde? Počkej, dej OL ještě. No, OL. Tak ne, tak RL. What? Počkej, tak já jdu dlouho teďku dobu říkat já, jo, protože to je docela divný. Ne, redstone lamp byla prvá, tak ještě raz dám reset. Dej reset a RL je takže redstone lampa, to je první. Ano. Dvojka je soul sand, takže SS. Ano. Trojka je diamond block, takže DB. Ok, mám. Čtyřka note block NB. Mhm. Pětka je slab, ale to je... Jak se to jmenuje?
Slapstone? DS? To... Dobre, som tu. Máš to? Mhm. Ale... ako stalo sa akurát to, že ma to vyš... Aha! Jo, počkej, ja si dám tečko ten boost nahoru, co? Ja už to chápem, ono to není tento Stone Slap, ono je to double Slap. Hento, čo sme tam videli. Takže DS. Áno, áno. Ale počúvaj, ja som teraz v miestnosti. Počkaj, a tam, kde si bol ty, ten Are You Missing Something? Dobre, musíme to... What? Počkaj. To Missing Something je ten Emerald, lebo ma to portal sem, keď som dal Are You Missing Something. Jo, to znamená, že... Počkaj, jak to išlo postupne, ja si zapamätám. RL, SS, DB, NB, DS, OL, bam. OK. Oh, nice. OK, tak sme teda nahoře, takže sme to dali. Takže tam hoď to tam, schválne. Môžeme resnúvať. Ne, hoď to tam Emerald, ale schválne. My sme prišli... Co? Počkej, co jsi se sem portlo? Počkej, to je fakt nějaký divný. Počkej, ty jsi nedal... taky nic. Co? Hej, to je hodně divný, tak jako... Co teda nám chybí? Pojď sem, pasám. OK. No. Rl... SS... DB... NB... DS? DS OL, hej. Ne. Fuck! To asi neviem zapamätať. A jo, bylo to v pohode, pretože tam sa to otevřelo, karta sa to nevybustilo nahoru. Áno, takže Resto Lamp. Ja už nepamätám. Jaj, SS. DB. NB, DS, OL. Yes, som tam. OK. Ale neotvorilo. Ale ono mi to proste zjedlo ten tú onú blbosť. Give me correct item, I shall let you pass is. It has been something good. Ale však, a čo, ako Emerald nebol dobrý? No ako když si tak vezmeš, když si s ním chceš poobchodovať, tak za Emerald on ti nabízí bret. Ja som to videl, ale tak tým pádom tu niekde musí byť možnosť toho, že keď náhodou nejaký debil tam hodí proste Emerald, takže to nemá byť ono. Lidi, my sme si to nejak si nevšimli. My tady máme celou... Ale ono to tam byť nemohlo, podľa mňa. To je fakt divný, hej, tak dobře, jdeme dál. Keď to tam... Aha, okej. Okay. Pozeraj sa hore. What? Co? Nie, nás to vráti, my musíme nájsť správnu cestu. Pozor, vidíš? Potom, čo prejdeš dobre, tak sa ti to... Buď musíme ísť na správnu cestu, anebo... No, áno. Určite, musíme nájsť nejak. OK, tak to bude v pohode. Počkej, raz to vráti, to je jasné. Jo, to bude easy. Poď, máme to. Nice, easy. Tak jo, Málo miesta pre dvoch. Áno. Tak ja idem sem teda. OK. Ja som išiel na vest. OK, ja, na veste ja na vest teda je napísané nope. Kam sem šel. Jo, tej taký nope mám napsáno. OK, je čo si oproť? Počkej, tam si išiel, čiže... Ja som šiel, když si sa koupal ty, tak som šiel na to... Jo. Choď za seba, tam, to sa to, tam. OK. Schválne. A buď jedno, alebo druhé, buď moje, alebo tvoje. Nope. OK, tu je nejaký problém. V obi dvoch je napísané nope. Jo. Počkej, ja to skúsim ešte tady, jo, schválne. No, tak vždycky zmyšli to iných. Dobre, tak tady taký nope. Tak, taký nic. Bože můj, tak co, v čem je tady zase ten troll, boha? Hej, počkej, pod mnou! Já nehořím! Tak to bylo to. Dobrý den. Já nehořím a jdu dolů. OK, tak jdem těž. Aha, nejdem, já ti možná tak pohledám možná zkrat teda. Je to fakt divný, už mám tady docela divný zvuky, hej. Já ti pomožím. Proč? Jdu... Jo, aha, drž shift. Simon. No, držím. Jasné. What the f... Česce nic? Jakže remote... Čo to má být? Co máš? Mne ty docela lačíme nejaký. Nejaký remote control, no, ale neviem, co to sakra je, hejčky, advancement. A teraz mi povedz, čo tu máme spraviť. Pod Českou nic?
A toto je to sú strašné veci, ktoré nenávidím, lebo sú to tie najjednoduchšie, že aha, že to ste mali vedieť, to prečo ste nevedeli, že to je 2x2 a vy... No ako jo, večer to tak bejvá. Ne, ako neviem, dá sa niekde skočiť, tak to vieš, do steny nejak, jak cez obraz možno, alebo niečo podobné? Tio, to je moje myslenie. To by to bylo vidieť hodne, jo, co ti priznám. Možno, že to je dokonalé urobe. Počkej, ne. A! Co? Máme tuto. Pozri si do Česky, druhý slot, no. Čo tam je. Počkej, na bedrock? Takže ne. Aha, počkej, tohle je přetexturovaný bedrock. Je, promiň. Mhm. A bolí to takisto, no. Tohle to tak... Aha. Môže byť. Táto, jak je malá miestnosť, je to nejaké náročné toto. OK. Pekne. Neviem, prečo som musel kliknúť ty, ale... Ja neviem. Neee, to nemám rád. Ty víš, co to je. Je, hele, button. Jo, chápu. Button tě portne nahoru a ty to musíš všechno otevřít a přeskočit. Proč mám pocit, že... Koukej, hele. Button? A boha, musíš... Tak ať to otvorím, pojď, ať to otvorím. OK, dobře, tak to bude jednodušší. Prosím tě, aby ľudia na teba pozerali, jak ty skačeš parkour, no vôbec. Teď to otevřu já, jo. Ne! To bude ještě zbordlo těba. Já jsem byl blíž. No tak hop. Dobre. Můžeš. No a toto je kooperácia, tak to sa mi to páči. To je to nejlepší, co může být, hej. Ano, díky. Někdy si spíš myslím, že spíš to nějak pochcáváme, ale nevadí. Mě to nevadí, já jsem s tím v pohodě. O, dole. Já taky. Jo, dolů. Mám pocit, že toto bylo moc jednoduché, nemůže být toto dobrá cesta. Co tady? Ne? Ne, toto nemůže být dobrá cesta. Ale jdem sem. Kdyby to nebyla dobrá cesta... A! Co? Teď jsi mi objevil žebřík? Cedulka. Oh, hello. To asi byla ta cedulka. Ne. No, tam bylo napísané, ne, oh, jsem na endu, jsem na konci. Tam se tak dostal, počkej. Jsem se teďko ztratil, hej. Ok, počkej, já tam jdu, jo, možná nás to... Co? Co? To... Aha. Počuvaj. Hoď prvý, keby tam něco bylo. Ok. Tak... Vypadá to zajímavě, dobře. Tam před náma je něco bílýho, kam... Aha, ne, to... Hej, to je divný. Proč je to tak dlouhý? Nevím. Má to konec? Má, vidím. Já si pár jenom říkám, jestli nás to neportuje, hej. Ale či to nie je ten konec, víš? Počkej, jako portuje nás to, myslíš? Nejde třeba nějaký druhý východ? Nevím, my jsme ještě doprava, ne? No. Ne, tohle to nemám rád, Simone, tohle to je na tobě. To je v pohodě, toto. Počkej, ja nechápem, čo majú všetci proti týmto skokom, to je to najprimitívnejšie, najjednoduchšie. Najprimitívnejší? Jo? Tak proč to nejde mne? Ja neviem, pozri sa, ak to ide, nie? Proč mi to ide? A to, počkaj, a to, toto? Počkaj, ja ani nepoužívam shift. Nepoužívam, bez randy, nepoužívam shift. Jedno skáčem. A ja som dole. Ale do ryti. No, najednou! A tak to už použijem shift. Ale čo? Počkaj, tam je nejaká zrada. Tam je nejaká zrada, tam sa mi to nepáči. Nejaká zrada, myslíš? Tak ako padol som tam už dvakrát teraz. Že by nieco? Mňa to tam sekne. Ja počkaj, vlastne, že ja tam prídu a udělám to. No to je možné, iba ja som dolgabány nejaký. Ale ako tieto skoky sú vážne jedny z takých tých, ktoré sú v pohode, všetci si na nich sťažujú. Ja sám sa osobne divím, že mi to ečku nejak ide, hej, takže neviem, čo sa ide. No, ako, aha, ja, chápem zradu. Co tam je? Tam je blok na tebou. A... Jo, je. Počkaj, čo to skrátke znamená, že ty nemôžeš skočiť? Čo, počkaj, ale toto by mohlo znamenať? Dobře. Počkaj. Nápad dobrý. Ale zavazal si mi. Pardon. Pohode. Som úplne dole, tak veľa šťastia. Jo, tak teda vyskočiť nemôžeš, no to je fakt paráda. Ja to skúsim v týchto nízkych, či ono ide obdva. Obdva? No, či to je akože možné, chápe, že z druhej strany aké vyskočí. Ja som teraz to vyspadl až dolu. No, lidi, boha.
Už nepadaj až dole. Podělanej jeden blok. A my to tam prostě nemůžeme dát, jo? Ale jako ono je to stále... Stále je to primitivné. Easy. Prej primitivné. Počkej. Tep Simon. Patem! Patem! Jsme na konci? Yes. Jsem tu, tu jsem. Jo, to je náš Američan. Lidi, dostali jsme se z Endu. Dostali jsme se z Endu z vězení nějakého takového podivného. Nevím, co to sakra jako bylo. Spíš teda mě dobře, že mě nás to chtělo víc potrolit, než že by to mělo nějaký jiný úmysly. Nicméně, doufám, že se vám videí kolíbo, pokojte like. My se uvidíme někdy příště u dalšího escapeu z něčeho, nebo něčeho podobného. A nebo, já nevím, u něčeho jiného. Nicméně, mějte se a zatím. Čus. Čau.